250 km odsud z Cornwallu až do Corku v Irsku a mezi tím nic než vítr a moře. Doufejme, že víc. Hele, šéfe, není to tvůj masér? Jose, chce tuto vzdálenost uletět na paraglidu. Takže plán je takový, no, že se tam rozběhnu, takže tohle teď dělám. A pak doufám, že relativně rychle dosáhnu výšky 2 metrů. Počkej, zastav. Dej mi ovlad. Myslíš, že to dokážeš? Já vím, že to dokážu. A pak, že je tam mrně. Pane Arkharte, co pro vás můžu udělat? Chtěla jsem se zeptat, zda už nevíte něco o Milan. Ne, to bych se vám určitě ozvala. Samozřejmě, a kamže to jela? Přesně mi to neřekla, jenže do ciziny. Jste si jistá? Docela jistá. Zvláštní, já ji viděl v televizi a vypadalo to jako korn. Třeba změnila názor. Třeba vám nechala svůj telefon. Ne, ne! Margaret, co je? Ahoj, Melanie. Chyběl jsem ti. Kde jsi vzal ten mobil? Tvoje sousedka mi ho půjčila. A taky je toho názoru, že bys mi měla vrátit mé peníze. La conexión tiene un error. Kdo je tam? Lamentamos e error. Promiňte, prosím. Neznáte náhodou tuhle ženu? Ne, dobře, děkuji vám. Jste si jistí? Kde? Jo, jo, je to pár kilometrů tamtím směrem. Děkuji vám. To rád slyším, zlatíčko. Prosím, nehraj si na hrdinu, jasný? Co je? Nemáš radost, že mě vidíš? Věděl jsi, jaká je tvá přítelkyně skvělý drogový kurýr? Já přece neměla tušení, co v tom kufru je. Zneužil jsi mě. Ne, jen by tě to znervóznilo. Kluci od celníků tohle poznají. Nikdy bych do něčeho takového nešla. To by ale byla škoda. Už tolikrát to proběhlo bez problémů. A celkem za to jsi taky skvěle užívala. Ah, dobře, ty časy v base možná nebyly moc hezký, ale že tě ta ženská polije horkou vodou, nemohl nikdo tušit. Někdy se musí přinášet oběť. Samozřejmě bych se ti revanžoval za skutečnost, že jsi mě tehdy nepráskla. Místo toho si ty, couro, zmizela s mýma penězma. Tady nic není. Už se zdíval za ten obraz? Taky nic. Dobře. Radši mi řekni, kde to je. Nebo byk bude nepříjemný. O to nikdo z nás nechce. Takže... kde to je? Dala je Garymu. Třepak se zbláznil? Na jeho skleník. Kdo je k čertu Gary? Jaký překrásný rodinný obrázek. Jsou tu úplně všichni. Ale co pro boha chtějí? Jen své peníze. Jaké peníze? Co vám ta malá půjčila? To už jsme dávno utratili. 250 000 liber. Tolik vám nepůjčila. Zbytek jsem zahrabala na zahradě. Ty prachy rychle najít. Jinak si tvůj přítel zahrabe hlouběji. Vykope si vlastní hrob. Stojíš na nich. Velmi originální. Ani se nehněte. Kolik chybí? 25 000. Nikdo mě neokrade, aniž by unikl trestu.
Co to k čertu děláš, Drobo? Je mi líto, ale ty seš můj démon. Ty seš fakt strašný idiot. Hvězdy nelžou, šéfe, vážně, však uvidíš. Drž hubu!